Vítejte na kanále CzEnglish. V tomto videu se podíváme na 20 nejčastěji používaných anglických nepravidelných sloves. Slovesa budou v abecedním pořadí, vždy je přečtu česky a potom dvakrát anglicky. Jejich seznam s příklady si můžete stáhnout pod videem. A jdem rovnou na to. Beat, be, was, were, been. Be, was, were, been. Rozbít nebo zlomit. Break, broke, broken. Break, broke, broken. Koupit. Buy, bought, bought. Buy, bought, bought. Přijít, přijet. Come, came, come. Come, came, come. Dělat. Do, did, done. Do, did, done. Jíst. Eat, ate, eaten. Eat, ate, eaten. Najít. Find, found, found. Find, found, found. Dostat. Get, got, got. Get, got, got. Dát nebo dávat. Give, gave, given. Give, gave, given. Jít, jet, chodit. Go, went, gone. Go, went, gone. Meet. Have, had, had. Have, had, had. Dělat nebo udělat. Make, made, made. Make, made, made. Číst. Read, read, read. Read, read, read. Opravdu se ten druhý a třetí tvar čtou jinak než ten první, ale píšou se všechny stejně. Vidět. See, saw, seen. See, saw, seen. Spát. Sleep, slept, slept. Sleep, slept, slept. Mluvit. Speak, spoke, spoken. Speak, spoke, spoken. Vzít nebo brát. Take, took, taken. Take, took, taken. Myslet, přemýšlet. Think, thought, thought. Think, thought, thought. Vyhrát. Win, won, won. Win, won, won. Psát. Write, wrote, written. Write, wrote, written. Seznam sloves si můžete stáhnout pod videem. Jsou tam i vzorové věty. A jak vám to šlo? Pokud se chcete ještě více procvičovat v angličtině, zaregistrujte se do pravidelného programu opakování angličtiny. Více informací najdete na www.cinglish.cz/výuka/zdarma.
Odkaz najdete pod videem, přihlaste se k odběru kanálu CzEnglish a učte se více anglicky. Bye bye!